Dámy a pánové, obludy a žaludy, vítám vás u tohoto dalšího videa. Dneska si zahrajeme... Nemusím to vlastně říkat, že vidíte to na obrazovce. Jo, je to Kingdom Rush. A my jdeme se podívat na čtvrté kolo, ve kterém doufám, že se nám také podaří dneska vyhrát, protože zatím se nám daří. A to jsem nechtěl. Použijeme si dneska tuto hůlku, zmrazíme celý svět, jsem zvědavý, co to udělá. A jdeme na dvojčata řeky spolu. Nic jste neslyšeli, jdeme na to. Radši. Tak to je hustý. Krása, vypadáte pěkně, fakt už nějací experti na válku normálně. Máme hrdinu, já jsem zapomněl úplně. Tak pojď ty někde tady trošku zviditelnit se. Tak musíme to vzít strategicky, potřebujeme mágy, tyto lučišníky, takto. Uvidíme, co to udělá, každopádně jdeme na to. Vylepšili jsme si kuličky, tak uvidíme, co to udělá. Prostě o dvě jich víc. Těch kuliček přibylo, rozmnožili se mezi sebou. A už jich je víc, taky je život. Ten hrdina je hodně zajímavý. Jseš zajímavý, ty hrdino. Počkat. Co dělám špatně? To je hrozné. Změna strategie. Musíme vás zastavit. Ne, teď on už byl mrtvej. Mi to bzučlo, že to už tam někdo prošel. Vy jste ho nezastavili, vy blbežci jední. To jsou fakt blbci normálně. Za co vám platím? Píle jeden. Ne, my umíráme. My umíráme. Poprvé v historii za 4 videa tady umíráme. Aspoň, hrdina má 5. level svůj nějaký, že už je, jako že už se trošku vylepšil, že už trošku umí bojovat. A my už jsme umřeli skoro, už jsme v polovině cesty k úmrtí. No 104. level a já ztrácím životy, tak se obávám, že ty další levely budou tak trošičku problém. Jenom trošku. No ale asi to vypadá, že už větší levely těch budov budou jako docela zásadní. Takže na zadek usadni a makej. Musíš vydělávat prachy. Bandita. Co mi tam na obrázku zabíjí, mečíře? Co tu děláte? Vy jste se tady nikdy neměli jako dostat. Už máme jenom 10 životů. Musíme být nastaveni pozitivně. Máme 10 životů, tož to je fůra peněz. Peněz. Pořád musíme být pozitivní, aby jsme to zvládli, toto mučidlo. Takže budeme kupovat více budov, budeme je vylepšovat. Hlavně mágy, jak to tak vidím. Zabijeme ovečky, aspoň že už. Na vás kašlu. Budu si zabíjet ovečky. Zabijím si ovečky. Ale teďko už mi napadlo, že bych vlastně měl... ty brigádník? Brigádníka poslali na nás. Brigádníci tady na nás půjdou. To je kvalitní mák. Kurňa, oni si zaplatí brigádníky, kteří jsou ještě silnější než všechny jejich jednotky dohromady, jo? Já chci hlavně přežít. Hlavně přežít, dělejte něco vy, obludy. Se vším všudy musíte něco udělat, srdce teďkom. Rychle, potřebujete meteority. Jo. Ještě žijem, lidi. Ještě žijem. Nevím jak dlouho, ale už je 13. vejtko. Teď to musíme kamorát. Budu bojovat z tělého. Jo, použijeme mražák. Zmrazili jsme vás, vy blbežci. Zmrazili jsme ty chuligány. Tak pojďme. Rozstřílejte je na patrť. Hrdino, pojď sem rychle.
My to možná přežijem? Jo! Takovou radost jsem ještě neměl za celý svůj život. My jsme to zvládli. Sice dvě hvězdy, ale to se dá očekávat, když jste málem umřeli, že jo? Teď jsem si oddechl, už jsem si myslel, že to budu muset vzdát a že to prohrajem. Ale dokázali jsme to. Díky tomuto stvoření, které se jmenuje nějaká hulka. Tak, ještě vylepšíme radar, tak to chci. A nějaký štít jim verem. Tak, budeme si něco šetřit, protože zase máme málo diamantů, ale to vůbec nevadí. Pokud se vám videjko líbilo, zanechte lajčík, napište si jakýkoliv komentář chcete. A já se těším u vás na dalšího videjka. Čauko!